Zdravím vám lidi a ještě tady se podíváme na hrpočáčku, aby to nám neotravovala. Ale zdravím, já mám Lucky. Prostě mám dvakrát Star Drop, to jsem už dříve otevíral, ale já mám Mega Lucky. Mega Lucky. Protože tam jsou dva mecha... dva mecha... Počkejte. Mecha boxy. Jo, mecha boxy. Zahrajeme si za PMku a jdeme hrát play in the game. A ještě znovu. Takže, ježiši. Ne, tak musím čekat, bro. Já musím čekat. Já jsem si proto vzal PMku, aby jsem měl hotový ty questky 5 dárků. Sami, ne, i hned. Počkejte. Big video. No. To je ta PMka je k hovnu úplně. Protože dneska si hraje za Meepla, za Agdara a to hodně věcí. Já zahraju se radši za Ravce. Ravs. A já mám fakt Lucky. Proč mi... Já jsem taky fanoušek nějakých lidí, ale nevadí. To taky musíte být hodní na malí tvůrci. Prosím, podpořte je. Já mám, nevím, kolik mám lajků, ale stačí jenom dobrý skutek aspoň. Ne, já jsem říkal dobrý skutek. No co? To není dobrý vůbec. Já jsem říkal dobrý skutek, ne dobrý něco jiného. Nebudu to říkat, ale musím se schovat. Ne. Zase honička. Jo, naštěstí mě nechal. Mně se nedá hří na těch výhrách. On akoval, bro. A nemohl za mnou, bro. Já. Ne, Cordelius. Prosím, Cordeliusy. Prosím, já mám dneska Lucky Day. To je jako babička Granny. A je to dneska těžký za Ravce, jak to udělat. To nevím, ale já chci splnit mega quest. Bro. Já bohu nic nedělám špatného. Díky zbohu za jednu výhru. Ono... Však seš noob. Ne.
Ale on je nubák. Já nemůžu dělat ty věci. On tam měl nápis, že umři nubáku. Bro, co to můžeš takhle znamenat? Další kód. Bro, proč si dneska kouti, tady lidi, který vezmou si kouta? Bro. Jo, chcou zamachrovat, ale ta sezona skončila. Tady je Lily. Lily, nedělej klič. Bro, já jdu po tady ne po trávě, ale já chci se jít nejdál, protože tam jsou lidi. Nejvíc. Tady těch blavrérů. Ne. Medino, prosím, nech mě. Děkuju, Sergi. Jo. Tam se někdo asi je. Tam je. Možná tam je, ale já nevím vůbec. Tady je určitě někdo. Tam je určitě někdo. Ne! Promiň! Dobrý, takže to jenom 3 nebudí. Dobrý, exit. Jdeme si na mecha. Na nic. O. No tak jsem zase nevím přesně. Brzy to mám, ale... No, proto je těžký. Ne, Drunket. Já jdu si zahrát tady to blaverbal. Jdeme si zahrát zase. Ale já chci kvůli tomu těch 5 dárků a pak to bude něco. Další 15 gemů. Proč tam nedali 30 gemů? To by byl dobrý nápad, ale to by hráli více lidí. Nebo 100 gemů. Nechápu to. 2 tanky, ne, prosím. Já jsem nic neudělal. Já jsem podporoval. To je těžký. Dělej, Egda. Jo. Takhle, a já jdu na Henga. Bro, nechci. Ty si mi nenech. A to jsou malí děti. To jsou úplně malí děti, 6leté. Posrala jsi to ty, kdyby si pohnula víc. Bro, proč si nevezme?
Já to mrdám. Nic. Ne. Hej, fu. Mě to nervuje. Proč se tam ukazuje jenom v kočalcích? A tady je sleva. Prosím. Díky. Yes. Pěkná parta. Pěkná. Pěkná, moc pěkná. No ty ne. Aha. Ne. Dělej. Frank. Yes. Bravo. Bravo, já ti dám like. Já chci. Zase. O, megabox. To byly takové starý megaboxy. O. Pin. Pin. Proč mi to nedal pin? Jo, dalo mi, ale ikonku, tu starou. Já to vám ukážu. Kde to je? Kde to je? Jo, tady ta Maxova ikonka. Já chci taky mít ikonku. Máme 2 star dropy. Je to nejlepší na tom je, když si zahrajete na zaravce. Nebudu to switchovat. Mě to zajímalo, jestli co se by stalo, kdyby to switchnul. Asi moc špatně. Bro, tak musíme zapet pemku, nebo ne? Pemka má víc. A raz. Mám jí, tak si ho vezmu radši. Zase. Já hraju radši za Brawl Stars. Yes! Protože to dává štěstí. A já to miluju. Tady někdo miluje Turecko. Jseš Turecko. Yes! Ne? Však jsem ho sejmul. O vteřinu dřív. On ho nezabil. Děkuji. Thank you. Děkuji ti. Jsi mě sejfnul. Pojď. Pojď, jo. Zavolej mě, rádi zavolej. Jak to mohl udělat?
Bro, to bylo o centimetr. Prosím, já to potřebuju. Yes! Jestli to... Jak může mít Lucky? Jak může Lucky mít na mě, ale na tomhle týpkovi Davidovi je dobrý. Davide, jsi dobrý jako. Díky, já se zahraju play in the game. Jestli budu mít z toho stejného týpka, tak to Leona. Prvně zabijte Leona. Ty jdi tady, ty jdi tady. On má Lucky, ale ten Ruffs nemá, on má buffy. A tady je ten mumie ukazuje 6-7, bro. Ne. Ona mě nesnáší. Ne, my nejsme dobrý na tom. Dynamite, bro. Pomůž mu. Ne, nepomůže. On je stupidní. Jdi! Jdi tady. Jdi dolů! Ty jsi pitomá. Ty jsi fatk pitomá. Ona je fatk pitomá. Měl by ji dát do pekla. Já si radši... Co to je za kravinu? Proč ten hlupák neotočil se? Nebouchl. Šel na druhou stranu. Já jdu na historii. No to je štve. Jak může ten blbá Bibi prostě... No. Ne. Pěkně. Dělej! Urazil? Jdi.
Nepitomej. Nepitomej. Yes. Ale ten... Já mu nepogratuluju. Naschvál. Protože on udělal takovou blbost, že se zblázní. Gadgetka. Ne. Jak? Jak to můžu mít? Riko. To je Riko nebo ne? To je Riko. Bro, a já potřebuji Alena. A teď půjdu na Jessie. Je. Jo. Ona je dneska to je legendary prostě. To je legit, bro. To je legit. Ona nezasala ikonku. Ale ta Jessina je pěkně hustá. Tak ještě něco za... Teď musíme i splnit quest. Dáme si duo. Děkuji za odběry, moc. Ale ji taky dostal. Ale já jinou. Co je se mnou? To je malá šance, že... Dělej! Dělej. Já nedoporučuji být s nějakýma lidma, který nejsou prostě v Česku. Já mám rád Squeaka. Ne. Nemusím být prodělaný. GG u nás. GG u tebe. A jinak si byla fajn. WTF? Ještě kreditu. Ale ještě se zahraju za něco. Ona měla harpačáčku nebo ne? Zapomněl jsem. GG. Takže si jdu zahrát si za pajmuku. Děkuju Bravko za Lucky Day. Ještě jestli chcete mít
nějakýho frenda, tak můžete mě mít. Jmenuji se RDR 50. Já jsem myslel, že je nubák, ale ona není. Ne, ne, dělej. Yes, nice. Ty jsi dobrá, ale nechci. O, epic? No, epic. Co? Jak to můžu mít? To je starý. Co další? Jak to můžu mít další skin? Je dobrý? Rare? Oh! Ne. GG, bro. GG mě, ale Chestera mám rád. Když máte 500 damage, tak musíte radši musíte mít jako Byrona, protože on dá taky bouchne, prostě vystřelí, dá jet a damage. A to je ještě něco. Když chcete mít nějaký ten mecha skin, tak si ho nekupujte, ale hrajte pár těch Bravo Stars, prostě dáte hrát a ještě jednou. A jinak to mám hotový. Pokud chcete mít na někoho pušovat, tak radši to nedoporučuju, protože to můžete riskantní šance, že možná můžete mít minus pohárky. Já nechci, aby jsem to riskoval a já to nechávám furt. Já vím, že říkáte, že to není fair, ale je to hotový, ale počkejte a tak lidi, počkejte, 1, 2, 3